Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 12. prosince. Festival Ústecká forbína zakončila další úspěšná komedie. Závěrečný koncert 18. dnů české a německé kultury v Ústeckém muzeu. Město Litoměřice připravilo vánoční program pro seniory v Domě kultury. V Litoměřicích probíhá plošná deratizace kvůli přemnožení potkanů. V Domě kultury v Ústí nad Labem ve čtvrtek 1. prosince zakončili 10. ročník divadelního festivalu Ústecká forbína. Hvězdně obsazená přehlídka i letos divákům nabídla ty nejlepší komedie, které jsou u českých divadel aktuálně k mání. Samotný závěr festivalu patřil představení Poslední aristokratka divadla na Jezerce. Hra podle stejnojmenné knihy českého kastelána Evžena Počka sklidila velký úspěch. Pravděpodobně i díky tomu, že hlavní roli si v ní zahrála Anna Polívková, provázená Janem Hrušinským a Miluší Šplechtovou. Adaptoval to Arnold Goldflam a je to jako zábava pro nás toho, že lidi se chechtají celou dobu a takový příjemný představení. Já jsem aristokratku ještě asi nehrála, ale můj strýc Jiří Kodet o sobě rád tvrdíval, že je aristokrat a že je hrabě a tak, takže to tak mám asi načichlívaní. Divadelní festival Ústecká forbína už za dobu své existence hostil 249 herců a pobavil téměř 24 tisíc diváků. Z posledního představení 10. ročníku byli návštěvníci, tak jako z festivalu samotného nadšení. Agentura FOR našla už před lety tu správnou díru v poptávce kulturní v Ústí nad Labem a velice rychle tu díru dokázala zaplnit a dobrou dramaturgií našla to, co v Ústí schází a dneska nemá problémy s vyprodáním téměř každého z představení. My chodíme pravidelně celých těch 10 let. Projekt je to bezvadný, protože vlastně je to jediná akce nebo jediný projekt tohoto druhu, který tady v Ústí je a myslím si, že to přitáhlo spoustu lidí právě tady do toho kulturního stánku. Mně se to líbí celkově, že tady v Ústí nad Labem se podporuje nějakým způsobem kultura a dnešní představení, myslím si, že nemá chybu, zasmál jsem se několikrát a myslím si, že je to super. Ústeckou forbínu organizuje agentura FOR. Přestože letošní festival už skončil, kulturní dění ve městě nijak neutichá. V následujících týdnech chystají organizátoři Ústecké forbíny celou řadu akcí. Teď nás čekají dvě věci. Čeká nás tradiční vánoční salon fešáků u příležitosti 49. ročníku působení. Pak si myslím, že velice exkluzivní koncert Spiritual Quintet s Dagmar Peckovou. No a příští rok začneme jubilejním 20. plesem Ústečanů. No a pak máme opět jarní forbínu a letos poprvé bude Střekovská forbína, to znamená, že budou představení na hradě Střekově. Nebudou to komedie, jaksi nosné představení bude Nabucco v podání našeho severočeského divadla. Císařský sál Muzea města Ústí nad Labem se stal dějištěm slavnostního zakončení festivalu Dny české a německé kultury, který už několik let ve městě pořádá obecně prospěšná společnost Collegium Bohemicum. Letošní ročník festivalu uzavřela harfa a Markus Thalheimer. V rámci 18. dnů české a německé kultury proběhla řada akcí různých žánrů. Byly zahájeny hudebním zpracováním románu France Kafky Zámek. Dále návštěvníci mohli slyšet rockové koncerty. V rámci dnů české a německé kultury proběhly také filmová představení, divadelní představení. A zakončili jsme dnes komorním koncertem na harfu. Byl to recitál německého harfisty Markuse Thalheimera. Návštěvnost na akce byla různá, některé akce byly velmi dobře navštěvované, některé méně, ale celkově si myslím, že zájem o tyto dny české a německé kultury byl slušný. Harfeníka Markuse Thalheimera měla na flétnu doprovodit Kristýna Landová, která se ale bohužel nakonec nezúčastnila. Na kvalitě koncertu to ovšem nijak neubralo a diváci odcházeli nadmíru spokojeni. Spektrum skladeb totiž bylo natolik široké, že udělalo radost i tomu nejnáročnějšímu posluchači. Meine Idee war eigentlich eine möglichst breite Bandbreite zu zeigen
und Stücke aus ganz verschiedenen Epochen auf der Harfe vorzuspielen. Also ich habe heute Stücke gespielt von Barock bis französische Romantik eigentlich. Und Barockstücke waren zwei Sonaten von Domenico Scarlatti, die er eigentlich nicht für die Harfe geschrieben hat, sondern für das Cembalo. Aber ich finde sie, ja, auch auf der Harfe funktionieren sie ganz toll und passen sehr gut. Ich habe zwei Stücke aus dem Programm genommen, die hätte ich auch in dem Duo-Konzert gespielt alleine und habe dann eben noch weitere Stücke hinzugefügt, aber das war natürlich alles original ohne Flöte. Dny české a německé kultury bude obecně prospěšná společnost Collegium Bohemicum pořádat i příští rok. Důvodem je mimo jiné také skutečnost, že o tento festival je velký zájem. Jedná se o jednu z největších a nejuznávanějších akcí propagujících českou kulturu v zahraničí. Nejen město Litoměřice se v poslední době potýká s přemnožením potkanů. K nadměrnému výskytu nebezpečných hlodavců, kteří jsou nositeli celé řady zákeřních chorob, přispělo v posledních letech mírné počasí, ale samozřejmě také sami lidé s neuváženým přístupem k likvidaci potravin. Lidé by si proto měli dobře rozmyslet, co splachují do odpadu, nechávají u popelnic a také se zamyslet nad tím, koho že to ve skutečnosti opravdu krmí ve svém oblíbeném parčíku. Teďka bylo hodně opakujících se teplých zim a došlo k jejich velkému přemnožení. Takže tam vidíme jeden z velkých problémů. Největší problémy vidíte právě zde, kde se v zeleně objevují místa, kde občané krmí třeba kočky, případně vyhazují různé odpady, různé zbytky jídel, vyhazují z oken, tam vlastně ty potkani využívají. No, dalším problémem jsou samozřejmě popelnice a kontejnerová stání, kde se také vyskytuje velké množství odpadků, který obsahuje různé zbytky potravin, kde se také hlodavci vyskytují. S právě probíhající deratizací pochopitelně souvisí další nebezpečí, nástrahy s nebezpečnými látkami. Na pozoru by se tedy měli mít rozhodně majitelé domácích mazlíčků a doprovod malých dětí, a to zejména v místech, která jsou označena varováním z našich záběrů. Deratizace je zaměřena především na kanalizační síť a kanalizační přípojky jednotlivých domů. S potkany se ale zdaleka nepotkáte jen v kanálech. Pokud nějakého spatříte v blízkosti vašeho obydlí nebo i v interiérech domu, zavolejte neprodleně na odbor životního prostředí městského úřadu. V současné době probíhá velká celoplošná deratizace, začala na konci října a měla by skončit někdy v březnu příštího roku. Zatím průběžné výsledky jsou celkem uspokojivé, ale závěrečná zpráva bude až v tom březnu. Připomeňme ještě pár základních informací o potkanech. Nepleťte si je s krysami, které už u nás téměř nepotkáte. Odolnost potkanů je pověstná, vydrží pás výšky až 15 metrů, plavat 3 dny v kuse a výborně se u nich vyvíjí i odolnost vůči jedům. Navíc se celkem dobře vypořádají i s nedostatkem potravy. Jejich schopnost množit se je až hororová. V příhodných podmínkách může mít jeden pár až 2000 mláďat ročně. Nelze se tedy divit, že je potkanům a krysám přisuzován hlavní podíl na šíření morové nákazy ve středověku, kde na následky černé smrti zemřela takřka třetina někdejšího obyvatelstva Evropy. Zatímco rozsvěcení vánočního stromu je určeno hlavně dětem, adventní posezení pořádané odborem sociálních věcí a zdravotnictví městského úřadu v Litoměřicích zase zástupcům nejstarší generace. Vánočního posezení pro Litoměřičany starší 75 let se ve středu v Domě kultury zúčastnilo i letos více než 500 seniorů, kteří si odnášeli nejen vánočku, ale hlavně příjemné zážitky a slavnostní náladu. Také letos se na zpříjemnění vánočního času seniorům podílí mateřinky, školáci i studenti. Každoročně připravujeme vánoční večer pro seniory, i kde i letos jsme odeslali celkem 1600 pozvánek. Poděkování patří studentům z Pohody, kteří právě roznáší občerstvení pro seniory a navozují zde příjemnou atmosféru. Žáci ze školy Boženy Němcové roznášejí balíčky právě pro seniory, kteří mají sníženou soběstačnost, a doručí jim to přímo do jejich domu.
Děti z první mateřské školy letos seniorů namalovali přáníčka. Ta budou společně s ovocními balíčky rozvezena obyvatelům žijícím v domovech seniorů v Libochovicích, Čížkovicích, Milešově a v Terezíně. Krásné vánoční svátky a pevné zdraví v novém roce přišel spolu s vedoucí odboru sociálních věcí a zdravotnictví Renátou Jurkovou za město popřát i místostarosta Pavel Grund. Chtěl bych vám poděkovat za to, že jste přišli. Doufám, že jste ten rok 2016 prožili podle svých představ. Poslechu i tanci hrála dříve narozeným skupina Viva Song, vystoupili majoretky Domu dětí a mládeže Rozmarín a vánočně laděné písně zpívala žákyně základní umělecké školy Věra Kmoníčková. Českou mši vánoční Jana Jakuba Ryby do svého prosincového programu zahrnulo také Severočeské divadlo v Ústí nad Labem. Sbor a orchestr Severočeského divadla pod vedením dirigenta Jana Snítila rozezní oblíbené sváteční tóny hned dvakrát, v neděli 18. prosince od 17 hodin a ve čtvrtek 22. prosince od 19 hodin. Kromě nejznámější české vánoční mše zazní také skladby Wolfganga Amadea Mozarta a Josefa Haydna. Další ze seriálu Povídání o víně v degustační místnosti Litoměřického hradu představí v pátek 16. prosince vinné sklepy Kutná hora, které svou činností obnovují zašlou slávu a dlouholetou tradici pěstování révy vinné na Kutnohorsku. Vína produkovaná ve vinných sklepech Kutná hora jsou pravidelně zastoupena v Národním salonu vín České republiky, kde se umisťuje pouze 100 nejlepších vín z Moravy a Čech. Degustace začne v historických sklepeních gotického hradu se vstupem z ulice na Valech v 18 hodin a je nutné se na ní předem zarezervovat. Objevujeme české hory na www.českozemněpříběhů.cz. Agentura Czech Tourism. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Halo, halo, stavaři, řemeslníci, zahradníci, kutilové. Že Tomas je tu pro vás. Potřebujete půjčit příkopový válec, pěch, topidlo, centrálu, kompresor, pilu, křoviňák či jiný stroj? Chcete si koupit stavební stroj, vapku, vrátek, frézu, sekačku, svářečku, vrták, diamant, pěnu či jiné nářadí? Zavezeme, opravíme. Že Tomas, tým Že Tomas je tu pro vás. Rádi vás uvidíme v Litoměřicích na Lodním náměstí 7. www.jetomas.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína.
Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum Geta a Magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského Geta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz Internet Provider. Na dětské oddělení Severočeské vědecké knihovny v Ústí nad Labem zavítali herci z činoherního studia. Přišli dětem číst pohádku, jednak proto, aby malé čtenáře potěšili malým předvánočním dárkem a také, aby je nalákali na chystané pohádkové představení. Četli jsme z knížky Pinokiova dobrodružství autora Karla Collodiho, italského spisovatele, a četli jsme kvůli tomu, že budeme 17. prosince mít v činoherním studiu premiéru pohádky Pinokio, takže jsme chtěli nalákat potenciálního dětského diváka na tuto premiéru a vybrali jsme pasáže vlastně ze začátku, kdy se z Pinokia stává vlastně jakoby chlapec, kdy dostává život a probouzí se jakoby v tu loutku, a potom se vybrali pasáž vlastně lišky s kocourem, který tam máme vlastně v tom scénáři poměrně hojně zasazený, aby si vlastně děti představili, co ty dvě postavy jsou zač a že to jsou vlastně takový svůdníci a první takový jako nepřátelé drobní toho Pinokia. Pinokio v podání činoherního studia nabídne skutečně velkolepou podívanou. Příprava hry se totiž zdaleka nesoustředila pouze na klasický divadelní projev. Budeme pracovat s projekcemi, které vlastně budou doplňovat to prostředí toho Pinokia, takže vlastně budou dotvářet jak vlastně dům toho Geppetta, to znamená tu dílnu, které on vlastně vyrábí ty loutky, tak vlastně nám budou vytvářet jakoby ty projekce nějak les, vlastně temnou atmosféru, ve které žije ta víla, a Pinokio se vlastně v tom lese poměrně často taky pohybuje. Potom to bude vlastně i země hraček, což je místo, do kterého se Pinokio dostává kvůli tomu, že chce najít svého tatínka, a je to vlastně jako místo, kde se neučí a jenom se tam hraje. A bude to vlastně sloužit jakoby obrazová jakoby i symbolika pro to naše představení a bude to i jako atraktivnější pro toho dětského diváka. Takže si myslím, že ten vizuální zážitek tam bude poměrně hojný a děti se taky vlastně můžou těšit na kouzla, na akrobaci, na koloběžky, na písničky, a bude to poměrně jakoby mnoho vrstev na té představení. Za poslední období četli divadelníci z činoherního studia v Ústecké knihovně již podruhé. Předchozí prezentace souvisela s uvedením slavných dětí z Bulerbinu. Společnost Collegium Bohemicum ve spolupráci s katedrou germanistiky Filozofické fakulty Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem a za finanční podpory GT Institutu v České republice a Ministerstva kultury České republiky uspořádala autorské čtení spisovatelky Mileny Ody. Pořad byl součástí 18. ročníku festivalu Dny české a německé kultury a vůbec ne náhodou. Původem česká autorka totiž píše německy a v dnešní době je již etablovanou německou autorkou. Pohled na svůj život u našich západních sousedů představila studentům germanistiky ve své knize esejí s názvem Oslovujte mě cizinče. Přijela jsem přečíst svoji novou knížku, kterou jsem napsala po svém 15-letém pobytu v Německu. Knížku jsem vydala ve svém vlastním nakladatelství Bohemian Paradise Press. Vydala jsem ji česko-německy, napsala jsem ji německy, protože píšu německy, a Nenenzi mich Ausländer, a česky jsem ji přeložila i paní doktorka Dějčová, já jsem ji upravila do češtiny. Takže ta knížka je bilinguální a vlastně
ukazuje o tom, jestli jsme cizinci nebo necizinci. A vlastně každý z nás je cizinec. A chci vlastně říct, že je důležitá láska a mír, žádná nenávist a k každému cizinci přistupovat subjektivně, protože i vy jste cizinec. Známé rčení, kolik jazyků znáš, tolikrát si člověkem, jako by bylo přímo odrazem tvůrčího života sympatické spisovatelky. Německý jazyk je pro ně výrazovým prostředkem i inspirací. V němčině píšu, abych vlastně se dozvěděla o sobě další jakoby polohy svého já, jak dokážu myslet v jiném jazyce. A němčina se mi líbí tím, že nemusím se definovat, jestli jsem žena nebo muž. A němčina dokáže vyjádřit vlastně tu neutrálnost. A dokáže i napsat v mužském rodě a tak skvěle, že se můžu cítit i sama jako žena a nemusím se hnedka definovat jako žena. A tím pádem mě dala jistou svobodu pohlaví a i svobodu toho, že i vlastně sílu, že jsem dokázala napsat něco v jiném cizím jazyce a nový prostor a vůbec nová kultura, to všechno je hrozně důležitý a vlastně cítím se daleko bohatší. Posunuté zakončení festivalu 18. dny české a německé kultury na české straně obstaral koncert s názvem A la Française, neboli komorní hudba pro flétnu a harfu v podání flétnistky Kristýny Landové a harfeníka Markuse Thalheimera. Rekordních 5 prací bylo letos v Litoměřicích zasláno do soutěže o nejlepší plakát varující před závislostmi na drogách, alkoholu a kouření. Projekt v rámci České republiky organizuje Národní protidrogová centrála a město Litoměřice se k němu připojilo již po čtvrté. Cílem je upozornit na rizikové chování a odradit především mladé lidi od konzumace návykových látek. V každém roce se přihlašují jak základní, tak střední školy, takže máme dvě kategorie. Výtvarná díla hodnotí 4členná porota. Je složená z zástupců Národní protidrogové centrály, krajského úřadu, je tam protidrogová koordinátorka, potom dále z periodicko-psychologické poradny a od nás z města. Ty plakáty se vystavují a teď momentálně máme zapůjčené plakáty na policii, na územním odboru. Samozřejmě zvažuji o tom, že uděláme nějakou větší výstavu. Jak upozornil slavnostnímu vyhlášení výsledků přítomný náměstek Národní protidrogové centrály Břetislav Brejcha, věk dětí, které se s drogou setkávají, se stále snižuje. Své by o tom mohl vyprávět i Štěpán Vodrážka ze střední školy a mateřské školy Litoměřice, který zvítězil v kategorii střední škol. Já jsem ze začátku vůbec nevěděl, co udělat, a pak jsem si vzpomněl, když jsem byl mladší, tak jsem měl kamaráda staršího, a on lítal prostě v těch drogách a chvilku přišel, že je v pohodě, že už nic nemá a potom zase v tom byl a tak jsem chtěl jakoby, motivoval jsem se skrz něj a chtěl jsem to prostě jenom takhle znázornit a on měl dost i problémy s rodičema a potom, tak jsem to chtěl udělat vlastně takhle. Kategorii žáků druhého stupně základních škol vyhrála Kateřina Švarcová ze základní školy Ladova. Tato škola byla velmi úspěšná, její žáci ovládli první 3 místa. Já jsem přemýšlela, že bych udělala člověka s křídlama, ale napadlo mě tohleto, že to víc vystihuje tu proměnu v toho jakoby orla, nebo jako v toho ptáka. Když bereme drogy, tak máme pocit, že můžeme lítat, i když nemůžeme, a máme pocit, že můžeme cokoliv a můžeme letět kamkoliv, i když to není pravda. Do soutěže se zapojilo celkem 7 litoměřických škol, a to základní školy Ladova, na Valech, Havlíčkova, víceleté gymnázium Josefa Jungmana a dále střední škola pedagogická, hotelnictví a služeb, střední škola a mateřská škola a také střední škola Pohoda. Adventní jarmarky, besídky a sváteční setkání pořádají v těchto dnech snad všechny úřady, organizace i instituce, a to jak ve větších městech, tak i v malých obcích. Svou ryze vánoční laděnou akci uspořádal tedy také Dům dětí a mládeže Rozmarín v Litoměřicích. Vánoční jarmark se tady v Domě dětí připravuje každoročně pro děti. Chceme, aby se oživily vlastně takové ty vánoční zvyky a vyzvedla se ta vánoční nálada.
Připravili jsme jak výstavu, prodejní výstavu, kterou tady vidíte za mnou, tak je tady také připravený pro děti vánoční příběh, který jedna kolegyně vypráví dětem o tom, co jsou to Vánoce, jakým způsobem se dříve slavili a podobně. A pak jsou to samozřejmě i dílny. Dílny, v dílnách si mohou děti vybrat, buď budou dělat svíčku vánoční, anebo si mohou udělat ozdobnou tašku. Výstavu provází taková soutěž vánoční, kdy vždycky je zadána nějaká vánoční tematika, letos to byly andělé a sešly se nám nádherné výrobky dětí z Litoměřic. Jarmark rozmarínu byl třídenní a z větší části byl určen školám. Poslední den ale mohli přijít i rodiče s dětmi a také si vytvořit třeba pěknou vánoční dekoraci nebo originální dárek. Dům dětí a mládeže Rozmarín nezapomněl na své malé příznivce ani o Mikuláše a uspořádal pro širokou veřejnost tradiční mikulášskou besídku. Letos ovšem zvolil netradiční prostředí a Mikuláš s čerty a anděly za dětmi přišel v městských sklepeních. Je to akce pro veřejnost, připravil jí Dům dětí a mládeže Rozmarín a této akce se může zúčastnit kdokoliv, kdo má zájem se podívat na peklo a nebe a samozřejmě na konci na Mikuláše, anděla a čerta, kde dostanou děti balíček. Tadyhle ve sklepení to vlastně zkoušíme poprvé, kdyby se to osvědčilo, když se to bude líbit, samozřejmě v tom budeme rádi pokračovat. Jsme vlastně domluveni i s panem majitelem z radničního sklípku, kde vlastně před tím radničním sklípkem pořádáme dětskou diskotéku, aby děti nemuseli tady stát frontu a mohli si i zatancovat, hýbat se, zasoutěžit a pobavit se. Našemu maličkému byly 3 roky, když se náhle objevila rakovina. Náš život se převrátil na ruby. Nemocnice, léky, operace, okamžiky bez naděje i naděje. Ale do příběhu naší rodiny vstoupil anděl. Dobrý anděl, který nám pomáhá. Staňte se dobrým andělem a podporujte rodiny s dětmi, které se vlivem vážné nemoci dostaly do finanční tísně. Jako dobrý anděl víte, komu pomáháte. www.dobryanděl.cz